Takže mám štěstí a potkal jsem dvě hvězdy českého motorsportu spolu na tréninku. Je to normální, že vy dva takhle jezdíte spolu? To je jasný. Svět si to žádá, hold. Bylo potom si vzal Ročena, já jsem si vzal Františka. Já doba, takže do toho jdem taky jako oni, aby jsme šli dopředu trošku. Obhajová titulu Zweiplatz v německém Dortmundu je každý rok těžší a proto jsem si vzal Františka, aby mě hnal kupředu. Takže spolu takhle jezdíte trénovat, máte společný tréninkový program? Určitě na každém tréninku spolu musíme být, ani jeden nesmíme vynechat, aby nám to nesedalo. A hlavně má ještě jako druhý důvod. Ano. No samozřejmě, hlavně na trénink jezdíme spolu, tak už jsme vlastně dva cestáky, jezdíme jedným autem. No, tak jedním autem jste přijeli, to všechno vidím, ale vidím i jednu mašinu, to jezdíte jako na jedné mašině, i jo, nebo co? Určitě no, teďka jakoby já potřebuji trénovat, musím na té motorce sedět prostě celou zimu, tak jezdím a ten se na mě přišel dívat. Hele, to jsou mladý kluci, ne? Je únor, já se nechci utavit, já tu rychlost tam mám, jenom okouknu Františkovi nějaký ty zatáčky, nějakou tu speciálku a mladí kluci můžou, ale já ještě počkám. Ty víš, že sezóna je daleko a chytře, prostě si počkáš s formou, s nalezením formy na později. A kdy tak začneš, kdy na to vlezeš poprvé? Já myslím, já nevím, týden před závodem, že mi to bude stačit. Trošičku si to promítám v hlavě, přehazuju si to, co je, jak tam Franta něco dělá. To není jenom o závodění, ale je to hlavně Makovici. Jasně, když to říkají, 90% je hlava, takže... Přesně tak. Tak já to podržu fyzicky, on hlavou a dohromady to dáme. Když už máme nakousli tu sezónu, co plánujete? Ohledně závodu, budete jako jezdit, nebo Cigoši týden před sezónou začneš trénovat a po sezónu zjistíš, že vlastně nepojedeš, nebo co? No já jsem hlavně nemám motorku, ne? Jsem jako trochu prodal a přijde asi týden, vole, před sezónou, tak co ti mám říct, vole? No nevím, tak svým sponzorům nějak naladit je, ne? Aby jako ti zase nasypali, aby si měl z čeho žít a tak. Kurva pravda, to jsem mohl, ale on ten sponzor mi koupil minulý rok, já jí prodal, byl jsem měsíc v Mexiku a potřebuji na jinýho sponzora, že tam ten už mi to nesežere, to je pičově. A nepojedeš ani svět? Jedu svět, určitě, uděláme nějaký video, nový nějaký faninky jsem tam zjistil, sponzory ne, to je v prdeli. No takže tvý fanouškové se mají na co těšit, uviděj tě na mašině. Já myslím, že mistrovství světa z první řad, že budu startovat já. Letos, jasný. A Ferry? No tak já vlastně, bude to podobný jak loni. Já myslím podobný jako Cigoš. Hele, a stěžoval jsi každý rok, že jsi byl čtvrtý, že tě to sere, že chceš jít nahoru. Kdyby jsi letos byl čtvrtý, tak tě to zase bude srát, nebo budeš rád? No já jsem byl zatím po každý třetí. Aha. Stejně sere. Tak pojď mi je to ukázat. Tak jdem na to. Aleši, Ferry tady teďka blbne, tak se ti zeptám jenom u tebe, co si o něm myslíš o té jízdě? O té jeho jízdě, jak je jako připravený na letošek? Ale jo, tak Františkovi to možná stačí na ten motocross. To myslím, jak tam vyprávěl, že to třetí místo na tom Araku, je to obhájí, ale to supermoto je trošku jinde a to já budu muset asi přidat trošičku. Já myslím, že je to dobrý. Já do toho supermota musím jen s jiným nasazením. Myslíš, že do toho budeš muset jít s jiným nasazením? S kurevským.